Nejšťastnější den vašeho života? Když jsem se narodil. Co nikdy neodpouštíte? Křivdu a lež. Jmenujte jednu výhodu vozičkáře oproti zdravému člověku. Mám u sebe furt židli. Na co byste se zeptal, kdybyste měl tu možnost prezidenta Miloše Zemana? Kdy už konečně skončí. Čím jste naposledy překvapil svou manželku? Kytku a fresh juice. Bez čeho si nedokážete představit den? Asi bez kafe a bez pusy. Životní motto? Všechno jde, když se chce. Jakou největší hloupost jste v životě udělal? To nevím, o tom jsem přemýšlel, ale nevím. Který sport byste si chtěl vyzkoušet? Už toho moc není, asi padák. Co na vás vaše žena miluje? To byste se museli zeptat jí, ale myslím si, že pozitivní přístup k životu. Co pro vozíčkáře znamená bolest? To samé, co pro choďáka. Co byste doporučil jako první člověku, kterému řeknou, že nebude už nikdy chodit? Že na vozejku život nekončí, že si na to musí zvyknout. Jaká je vaše vysněná dovolená? Někde v teple a cestování. Kde se vidíte za 5 let? Furt na vozejku. Na co byste se zeptal vy mě? Jestli víte, že vozejčkáři potřebují speciální oblečení. Ano, vím, protože vy máte svoji vlastní značku, která je vepředu trošku větší, protože vždycky sedíte. Vepředu menší, vzadu větší.